Ahoj, dneska se dozvíš hodně novinek o MMORPG od Riotu a tyhle ty informace bys rozhodně neměl minout. Jo, a jako první věc tu máme docela dost zajímavou novinku. 29. října 2022 vyšel totiž tenhle ten rozhovor nebo interview Kanona, což je tenhle ten frajer, který dělá docela dost dobrý videa z Lost Arku, s Ghostcrawlerem, který je v podstatě jeden z takových výše postavených lidí v Riotu. Tenhle ten frajer dříve pracoval třeba na legendárních MMORPGs, jako je World of Warcraft, a aktuálně má na starost jako hlavní týpek vývoj a tohle z toho MMORPG pro Riot. Pokud nevíš vůbec, o co se jedná, tak mám na to video na kanále, ale tím už tě nebudu zdržovat. Teďka si prostě pojďme rovnou pokecat o tom, co se teďka stalo. Jak jsem říkal, Kanon sehnal interview s tímhle tím Crawlerem, protože Crawler má docela dost zaspamovaný Twitter různýma novinkama ohledně právě vývoje MMORPG pro Riot. A samozřejmě odkazy najdete v popisku videa. Já vám tenhle ten interview ukážu v nějakých timestampech, upozorním na některé věci a samozřejmě vy si to můžete ještě pustit sami. Bude to v podstatě běžet tak nějak pomalu pod tím a já to budu přetážet na ty důležité informace a překládat vám ty otázky a potom následně si uděláme takový můj názor a rozbor toho, co vlastně jsme se tedy dozvěděli nebo nedozvěděli. Takže tak. Hnedka tady v úvodní sekci, zhruba někde tady na začátku, se ho ptá Kanon, jaký má názor na budgety pro MMORPGs a jestli si myslí, že velký budget může udělat velký rozdíl a jestli je to třeba úspěch Final Fantasy XIV, což je v podstatě nejhranější MMORPG teďka aktuálně na světě, který má klidně přes 1 000 000 hráčů denně. On tady samozřejmě Crawler netka odpovídá a říká mu něco ve stylu, že samozřejmě ten budget je jedna z klíčových věcí, která ovlivňuje samozřejmě celý vývoj té hry a že to třeba ve Final Fantasy 14 dělá hrozný rozdíly, jakože třeba u různých boss battles, v různých třeba raidech, dungeonech a tak dále, mají třeba bossové vlastní hudbu, mají třeba speciální efekty, speciální kouzla a tak dále, na rozdíl třeba od různých jiných MMORPGs, který tam prostě dají jenom nějaký obsah, který už třeba mají někde jinde, nebo tam takovýhle detaily prostě nemají. To není úplně zas tak extra důležitá věc, nicméně on tam zmiňuje i to, tady zhruba někde v 1.50, že samozřejmě ten budget jim umožňuje i třeba pracovat s dalšíma věcma, kvůli kterým si myslí, že třeba Final Fantasy 14 je úspěšný, a to třeba to, že se můžou zaměřit díky tomu budžetu na různý motivace těch hráčů, jako je třeba crafting, PvE, PvP a prostě různý v podstatě věci, i třeba horizontální obsah, což pokud nevíte, co je, tak to jsou třeba věci, které vás neposouvají třeba v nějakém gear score, třeba v nějakých levelech vaší postavy, ale spíš jsou to takový různý sociální věci v té hře, jako je třeba budování nějakého domečku, třeba, já nevím, poznávání NPCček, třeba který mají nějaký speciální questy, když je potom se s nima zkamarádíte a tak dále. Tomu se říká horizontální obsah, víceméně, který prostě vás nevynáší prostě nahoru, ale jakoby srovnává vás s nějakou sociální skupinou, třeba má za cíl vás nějakým způsobem v té hře ukotvit právě přes ty emoce a tak dále. Takže samozřejmě o tomhle mluví, že budget, to jsou ty peníze, kolik vlastně můžete mít na ten vývoj, ovlivňuje právě tyhle ty věci všechny, kterým tam můžou být navíc. Ale to je taková jako úvodní věc, která pro nás není moc důležitá a jenom takový tlachání. Když se ale posuneme hnedka tady na 2.20, 2.30, tak se ho tady Kanon ptá, že to je teda super a jaký teda on má pocity, jak bude moci pracovat s budgetem, nebo jak pracuje už s budgetem od Riotu a jestli ho to nějakým způsobem teda omezuje a jestli se cítí dobře s tím budgetem, který mu Riot dal. A on tady na to Ghostcrawler hnedka odpovídá pohotově, že jasně, že o tom může mluvit a že se vlastně cítí super, protože jedna z věcí, která je na Riotu dobrá, je, že ho nezajímá, kolik ten vývoj bude stát. Riot údajně zajímá pouze to, jestli je ta hra dobrá a pokud ne, tak ji prostě nevydají, což je samozřejmě věc, která vás tady může trošičku šokovat, nicméně to tam potom ještě rozvádí dál. Každopádně on tady zrovna popisuje, že to není jen tak jednoduché. Já mám zapnul titulky, abyste mi věřili, že to překládám dobře.
On tady zmiňuje i třeba to, že samozřejmě musí dokázat, že ten budget na tu hru vyvinuli jako správným směrem, nebo poslali ho správným směrem ty peníze, a že tu hru, kterou vytváří, tak za něco stojí. Jinak samozřejmě Riot by mohl vzít ty peníze kdykoliv v tom vývoji a narovat je třeba do Valorantu, a nebo do nějaké jiné, méně náročné finanční hry, která už je třeba vyvinutá v Riotu, a mohl by ty peníze proměnit do daleko jakoby lepšího výdělku, než aby je spal jemu. Takže samozřejmě on má neomezený budget na ten vývoj té hry, to si z tohohle toho beru z té sekce, nicméně musí dokazovat neustále, že ty peníze jdou dobrým směrem, takže je pod velkým dohledem Riotu, aby ta hra byla naprosto špičková, ale nemusí se bát vůbec o budget. A co to znamená pro nás hráči? To pro nás znamená to, že tahle hra podle mě bude vylazená úplně do posledního detailu, a taky tam právě hodně mluví o různých inspiracích a o tom, že Riot právě často přebírá různý věci, tomu říkal hlavně ten Kanan, mu to říkal, že právě jestli si myslí, že vlastně Riot pracuje s tím, že třeba vzal Dotu, předělal ji, udělal ji lepší a měl z toho profit. Takže on tam jako na to odpovídá, že samozřejmě i jako pracují s těma těma věcma v rámci toho budžetu, aby tam prostě byly ty věci, se kterými jsou ty hráči jakoby nejlíp zžitý. Když se přesuníme dál, tak zhruba někde tady kolem 30-40, což začíná v podstatě tady, Mukainen říká, hele, to je vlastně skvělá zpráva. To je skvělá zpráva. Kdyby se to zrušilo, každopádně, tak bych byl naprosto zdevastovaný, mu tady říká. Vidíte, myslím, že to je skvělá věc, ale samozřejmě by z toho byl jako... Consumer by z toho byl prostě naprosto jako zdevastovaný, kdyby zjistil, že to MMOčko je prostě v prkínku, že se prostě nevydá, to možná říkal někde tady ještě předtím. No a samozřejmě ale že jakoby z té stránky toho uživatele si myslí, že kdyby to náhodou ten Riot nevydal, i to MMORPGčko, tak je to možná dobře, že než aby vydal nějakou sračku, kterou bychom nehráli, a že vlastně by akorát Riot získal nějaký respekt, že to vlastně třeba radši neudělal, než aby to vůbec udělali, protože samozřejmě ty hráči jsou už teďka tak jakoby našponovaný na těch starých, nebo na těch starých, na těch MMORPGčkách, které už vyšly a mají třeba nějaký starší přístup k tomu celkovému chápání některých těch věcí, jak některým těm postupům, které v sobě mají implementovaný, že by prostě ty hráči byli radši, kdyby to třeba nevydali, kdyby to mělo stát za prd. On tady na to odpovídá zhruba někde tady v té sekci, že vlastně jasně oni jakoby nechcou ty špatné hry, a pokud prostě ta hra není dobrá, tak ji prostě radši nevydají. Takže víme, že prostě máme neomezený budget, víme, že Riot to nevydá, pokud to bude blbý, a posuneme se dál. Hnedka tady v 5. minutě se ho Kanan ptá, hele, já to chápu, že máte všechno takhle nastavený, že máte neomezený budget, ale Riot do toho určitě nebude spát peníze, aby jakoby neměl z toho žádný profit, protože samozřejmě z toho musí generovat nějaký peníze. Takže bych chtěl slyšet tvůj názor na měsíční platby, na model zdarma, na nějakou prostě krabicovou verzi, blablabla, prostě se ho tam ptá, jaký ty druhy té monetizace by byly možné pro tuhletu hru. A na což mu Kanan tady reaguje, že oboje ty varianty, třeba on tam zmiňoval právě ty měsíční platby nebo ten zdarma model, což jsou v podstatě takový jakoby nejpravděpodobnější varianty, se kterýma Riot nějakým způsobem může pracovat. A tak on tady říká, hele, oboje tyhle ty varianty jsou možné, když máš měsíční platby, tak samozřejmě máš nějaké měsíční prostě revenue, nějaký zisk, ale to jsou prostě proměnlivé částky, protože se někdy stane, že prostě ti lidi to hrajou, vyšla třeba nová expanze, tak si prostě všichni zaplatí předplatný, ale prostě za měsíc ti prostě třeba 80-90% hráčů odejde a ty peníze jakoby nejsou jistý a prostě o ně přijdeš. Takže je to samozřejmě jakoby dobrý model vždycky, ale musíš jako pušovat hodně toho obsahu, jinak prostě ten měsíční platby nejsou prostě tak super pro tu velkou masu lidí, protože samozřejmě spousta lidí si je nemůže dovolit a spousta lidí prostě si je třeba kvůli tomu tu hru ani třeba nezahraje. Ale samozřejmě to je i s tím modelem zdarma, kdy jsou zase
zase jiné možnosti té kompenzace, kdy třeba ten Riot by nemohl pracovat třeba s takovým právě množstvím toho obsahu, nemohl by tam tak často prostě přidávat třeba nějaký obrovský expanze, protože by mu to samozřejmě přirozeně negenerovalo takový obří částky, jako kdyby třeba každý měsíc vyšla nějaká expanze, vždycky si to někdo na měsíc zaplatil, aby prostě vyzkoušel všechny ty novinky a potom zase třeba odešel, ale tomu Riotu by to vždycky vygeneroval nějaký zisk, ze který by tu hru mohli vyvíjet dál. On tady zmiňuje, že je to třeba hrozně zajímavý a ten trh je hodně rozdílný, že například v Číně mají úplně jinou mentalitu nebo celkově fázi, ale že třeba v Číně nebo v Koreji je pro hráče lepší, když si třeba můžou naprosto zaplatit postup tou hrou a vůbec se třeba nezdržovat právě tím obyčejným hraním, ale dostat se až prostě nakonec, kde se vlastně v MMORPGch tradičně dostanou teprve k tomu obsahu, protože jestli to nevíte, takže MMORPG vždycky začíná až na konci, tam se vždycky chodí vlastně ty společné akce, ty dungeony, ty eventy, ty raidy a tak dále a tak dále. Takže on tady vlastně mluví o tom, že ten trh je velice rozdílný a samozřejmě si taky musí jakoby udělat ty pěšinky pro obě ty strany, což tady mám takovou teorii, kterou ještě proženeme úplně na konci, kterou vám potom řeknu v rámci tohoto čínského trhu. Pokud bych na to zapomněl, mi to napište do komentářů. No, každopádně on tady říká, že tedy... Jo, už tady mluví. že prostě pro Číňany není prostě problém si zaplatit za tu sílu té postavy nebo za ten čas, aby se prostě skipnuli na ten konec a že u nás to ale samozřejmě dělat nebudeme. To tady říká někde trošku dál, že u nás v Evropě to prostě udělat nemůžem, protože prostě se prokázalo v řadě MMORPGs, kde to bylo možné, že to prostě pro evropský trh není a ty MMORPGs rychle prostě ztratili ten zájem. Rozdíl třeba u Final Fantasy XIV, kdy prostě máte samozřejmě možnost si koupit nějaký power pass, který vás hodí úplně na maximální úroveň, je trošku něco rozdílného, než třeba si platit za to, že máte třeba nějakou nejlepší zbraň, protože samozřejmě ve Final Fantasy můžete třeba jakoby skipnout třeba nakonec a začít hrát a tam začít dropovat všechny ty předměty, což není úplně špatný pro evropského hráče, ale je špatný udělat třeba to, co dělá třeba Diablo Immortal, že si můžete koupit nejlepší předmět prostě ve hře. Což samozřejmě teďka jenom na to navozuju svoje myšlenky. Takže tohle o tom tam víceméně tak nějakým způsobem mluví. On prostě říká, že je si jistý, že tohle to teda není styl Riotu, jít takovým tím asijským trhem, že to chce spíš dělat do té Evropy a že samozřejmě on má radši, když Riot má radši, že ty hráči jsou v těch hrách jako vítaní kdykoliv. Že by prostě on osobně chtěl nechat ty hráče hrát kdykoliv, kdy si prostě zamanou a nespolíhat se jenom na to, že si musí zaplatit předplatný. I když samozřejmě to není jenom na něm, ale on by to takhle chtěl a chtěl by to udělat tak, aby si hráč nemusel vybírat v té životní třeba těžké situaci, jestli si tu hru může zahrát nebo ne. Takže tohle mi dává v podstatě už takový dost velký ujasnění, že tahle ta hra pravděpodobně bude free to play, což je jeden takový vykřičník, kdy tady říkám, hele, tahle ta hra je na 90% free to play za mě. A teďka to v podstatě řekl i ten týpek. Samozřejmě to není jenom na něm, ale teď už máme první křičník a ještě jich tady bude víc, takže zůstaňte u videa. Riot tradičně free-to-play model má s nějakou možností si nakupovat skiny. Tenhle ten týpek říká, hele, ty vogo, tak to jsi nám teďka docela propál hustou informaci, tak to je skvělý, pravděpodobně to takhle bude, že to takhle je a on mu to jenom jako potvrzuje, kdy on se ho tady v 7.50 ptá, OK, já to chápu, ale když ta hra bude zdarma, tak je to trošičku samozřejmě náročný na finance. Bavili jsme se o tom budžetu na začátku, ty jsi říkal, že to není jednoduchý takovouhle velkou hru prostě financovat nějakým jenom prostě třeba na nějakým free-to-play modelu a tak dále. Jak to teda vlastně bude možný? Je to hrozně přece drahý na ten provoz. A on mu tady říká hnedka v zápětí, jasně, MMORPG je jedna z nejdražších věcí, kterou můžeš dělat v herním průmyslu. Potřebuješ na to spoustu věcí, potřebuješ na to servery třeba na chatování, potřebuješ na to servery na spojování hráčů, když jdou třeba spolu do dungeonu nebo do nějakého třeba zápasu, do PvPčka, do raidu, kamkoliv, tak potřebuješ prostě ty fyzické servery, potřebuješ servery na spojování těch hráčů, potřebuješ servery na chatování, na ranking, na výsledkový tabule, na všechno potřebuješ něco zvlášť a všechno stojí obrovský peníze a nejde to udělat, že by to běželo na jednom systému většinou. Takže samozřejmě o tomhle tam jako mluví.
A tak dále, ale zmiňuje, že když je ta hra třeba PvE, kdy není PvP, tak tam samozřejmě není tolik těch systémů, které jsou tam nutné, protože tam není ten ranking, není tam třeba vyhledávání těch zápasů tolik a tak dále. Takže on tam jako mluví i o tom, že o tomhle z té možnosti a mně přijde zajímavý, že to tam zmiňuje, protože si myslím, že to Riot MMORPG bude zaměřeno primárně na PvE content, takže to já mám třeba osobně rád, protože třeba mě zklamalo trošku v New Worldu, že to je zaměřený čistě ta endgame na PvP, u Riotu si myslím, že to bude hodně na PvE, samozřejmě nějaké PvP prvky tam budou, ale za mě to bude hlavně o dungeonech, bossech, různých eventových věcech, raidech a tak dále a tak dále. Ale to z toho tady vnímám, protože proč by zmiňoval vůbec tu větu, když se ho na to nezeptal. Takže to je taková jedna věc, kterou tady ještě navíc vnímám. OK, co tady máme dál? On tady mluví o tom, že v 8.40... 8.40, jasně. Je tedy možné tu hru financovat jenom za skiny, nebo jakým způsobem to tady bude, když je to vlastně tak náročné tu hru tedy financovat? Protože já si myslím, že není možný, aby to ten Riot jako utáhl, tomu říká ten Kanon, že vlastně si myslí, že není možný, aby to ten Riot utáhl jenom na skinech. A jakým způsobem to teda vlastně vnímá tenhle ten Ghost Crawler a jestli si je jistý, že ta hra může být free to play. A tady je to docela... tady je to docela další vykřičník lidi, kdy on mu tady říká hnedka v zápětí, hele, to tady někde doufám, že to tady někde bude hnedka, počkat, přestaň kecat. A vidíte, my jsme si to spočítali a myslím si, že tady je svět, ve kterým to funguje a vážně, když máš prostě hodně hráčů, kteří prostě jsou ochotní zaplatit dostatek peněz za různý kosmetiky, aby tu hru financovali, tak je prostě možný, aby to utáhli. On říká jako, že no jasně, ale jak často byste prostě očekávali, že tyhle ty hráči budou platit ty peníze, protože samozřejmě nemůžeš vydat prostě skiny jenom třeba jednou za rok, kámo, prostě rozumíš, musíš prostě, když chceš to financovat za skiny, tak to musíš dělat minimálně jako třeba v League of Legends, že ti prostě každý měsíc vyjde prostě ranec skinů, aby si to ty lidi prostě koupili. A on mu ta říká, hele, jasně, s tím počítáme, že samozřejmě budou muset vycházet skiny často, ale zároveň nechceme udělat chybu takovou, že bychom se zaměřili na skiny a nebyl tam ten obsah, protože v tu chvíli, kdy prostě hráč cítí, že vlastně, jak on to řekl, že jakoby, když bys prostě měl pocit, že v té hře se zaměřuje ten vývojář na ty skiny a ne na ten obsah, tak bys neměl důvod tu hru hrát, protože bys v sobě měl prostě pocit, že ten vývojář se nezaměřuje na tebe, ale jenom na výdělek. Kdy tady prostě tohle mě přijde docela hodně zajímavá věc, že on tady hodně často zmiňuje, že se zaměřuje na hráče, na to, aby ty hráči to mohli zahrát kdykoliv a na to, že vlastně tedy nemusíme se o tohle to bát, o tu finanční stránku. Takže tohle to za mě prostě jasný signál, že ta hra bude 100% zdarma a že bude mít v sobě skiny, pravděpodobně v sobě bude mít klidně nějaký battle pass, ale k tomu se ještě dostaneme. OK, super, takže tohle to jsme viděli, on tady říká ještě co... Jo, on tady říká 10.22, teď to řekne... Jo, teďka tady přesně říká, jo, můžeš tuhle tu hru spustit... nebo ne tuhle tu hru, ale můžeš tu hru spustit s kosmetikama, pravděpodobně jenom s kosmetikama. Jo, kdy tady prostě říká, v podstatě to potvrzuje, že už jakoby po třetí to řekl, že tu hru pravděpodobně můžeš spustit jenom s kosmetikama. Takže to je docela dost zajímavá věc. Blablabla. Jo, on tady se ho ptá teďka v zápětí, tady na tomhle s tom, hele, to je docela, on říká, to je docela dobrý, jako, to je dobrá věc. Jak bys to teda cítil ty? Co bys preferoval? Preferoval bys, kdyby to bylo teda zdarma, nebo kdyby to bylo placené? A tady je čtvrtý strike lidi o tom, že to bude free to play, kdy Ghostcrawler říká, hele, já mám pocit, že když hraju nějakou hru a mám tam nějaký placený předplatný, tak cítím vinu. A cítím vinu třeba tím, že si tu hru třeba zaplatím a cítím tu vinu, že prostě za ní
platím ty měsíční peníze, což je samozřejmě nějaký výdaj, a zároveň cítím třeba vinu toho, že ta hra třeba vyjde nějaký datadisk, nějaký třeba rozšíření, já si ji koupím, hraju ji třeba měsíc, pak mě přestane bavit a musím to předplatný třeba zrušit, tak cítím i vinu za to, že prostě jsem si tu hru zahrál a najednou už tam to předplatný nemám a tu hru třeba nepodporu a tak dále, a tak dále. Takže on jakoby vnímá to předplatný jako takový dvojí problém, jako takovou prostě double-edged sword, a v obojím případě špatně, i v rámci prostě toho, že bych si to chtěl platit, i v rámci toho, že bych si to neplatil. Takže on vlastně jako říká, že nechce, aby ty hráči cítili vinu za to, že si to vlastně neplatí, nebo že si to nemůžou dovolit a tak dále, a tak dále. Takže to je další takový moje potvrzení, že vlastně tahle ta hra bude zcela zdarma, jenom s nějakýma skinama. OK, on prostě tady ještě říká, že hele, když si chceš prostě tradičně zahrát hru od Riotu, víš, že je zdarma, můžeš se do ní kdykoliv vrátit. Když si chci zahrát Valorant nebo League of Legends, tak ho můžu zapnout kdykoliv. A samozřejmě jsou tam nějaký battle passy a můžu se třeba cítit trošku špatně kvůli něm, ale na druhou stranu, ty battle passy tam nejsou vůbec žádný povinný k tomu, abych si tu hru spustil, abych si ji zahrál s kámošema a vůbec mě to nemusí trápit. On tady potom na to reaguje poslední takovou větou, hele, dobře, a co třeba hry, které to kombinují, které vezmou battle pass třeba, nebo nějaký premiovej prostě něco, co si můžeš platit navíc, nějaký předplatný, ale zároveň tu hru hrát zdarma. A on tady říká, hele, myslím si, že tohle je skvělý, že to je prostě jeden z těch nejlepších způsobů, že prostě tu hru si můžeš platit, když chceš, můžeš tam mít nějaký trošku obsah navíc, může tě to trošku třeba posílit, abys proletěl prostě rychleji tím úvodem, který je třeba nudný, a prostě dostaneš teda tu možnost, ale není to nutný. A zároveň to jakoby ty hráče třeba samozřejmě nemusí odrazovat, že to tam je, protože Riot nechce pracovat s tím, že by v té možnosti bylo, aby si skupoval sílu té postavy nebo nějaký postup, který by samozřejmě ty hráče odradil, že přijde nějaký Yoda a koupí si prostě nejlepší předměty a bude nejlepší v té hře. Takže maximálně tam bude prostě nějaký battle pass s nějakýma skinama. Teoreticky samozřejmě tam budou nějaký třeba XP boosty, o čemž tam jako ještě nějakým jednou vetu nebo nějaký slovo tam jako zmiňuje XP boost, že jako je to prostě věc, která se v těch battle passech jako tradičně prostě objevuje, což je prostě věc, která vám samozřejmě zvedá třeba zkušenosti z Monster a tak dále a tak dále, ale to samozřejmě není braný jako prostě pay to win nebo něco podobného, a ani to jako neříká, že to tam bude, jenomže v takovýchhle těch jako prostě battle passech a tak dále to jako by často bejvá. A samozřejmě v dnešní době už se ty battle passy a podobné věci ani jako neberou takovým jako tím hanlivým slovem. Já osobně mám battle pass si koupený prostě asi ve třech hrách aktuálně. Mám to třeba v Apex Legends, mám to v Lost Arku. Teďka bych kecal, kde to mám ještě dál, ale prostě je to věc, kterou si prostě nemusíte kupovat, když nechcete, ale když chcete, tak vám to za málo chechtáků přidá hodně obsahu a hlavně vás to motivuje tu hru nějakým způsobem spustit prostě ten den nebo jednou za týden, jak to máte prostě nastavený, a vždycky vám to dá nějakou prostě nějaký pohon, nějaký drive, něco udělat, nějaký achievement, aby se vám něco odemčilo. Takže za mě třeba osobně ten battle pass nebo něco podobného by byla úplně nejlepší cesta. Já jsem ještě říkal něco s tou Čínou, kdy on tam o tom mluvil, on tam zmiňoval ještě nějaký mobilní market a tak dále, a zmiňoval zároveň, že samozřejmě tahle ta hra nebude mobilní. Takže to je velice důležitý ještě říct. Myslím, že to je jedna z věcí, kterou jsem chtěl zmínit, takže nemusíme se bát o tady tohleto, nemusíme se bát, že by to byl čínský model, kde si půjde koupit teda nějaký ten postup hrou. Nejspíš to bude free-to-play model. Nejspíš v tom free-to-play modelu bude něco jako Battle Pass, protože to se teďka objevilo v League of Legends a Riot s tím rozhodně bude pokračovat do dalších her, jako je Valorant a tak dále. Možná, no, ve Valorantu už to dokonce je, ne? Takže já Valorant nehraju, můžete mi napsat vy sami. Každopádně 100% si myslím, že to bude free to play s Battle Passem. Pokud byste měli k tomuhle ještě nějaký informace, nějaký otázky nebo cokoliv, tak rozhodně mi napište do komentářů, lidi. A samozřejmě, pokud chcete držet krok a tempo s touhle hrou, anebo i s dalšíma hrama, nebo vás třeba zajímají hry, jako je Fallout, kde dělám různý univerzový věci, různý reakce nebo různý příběhy a tak dále, tak 100% dejte odběr na tenhle ten kanál, protože velice mě potěšíte a taky potěšíte to nový tlačítko, který je teďka bílý a je takhle hnedka pod tím videem, takhle vlevo tuším, hnedka vedle mýho názvu kanálu, takže prosím, potěšte tohleto tlačítko, klikněte na něj a já budu mít největší radost. Uvidíme se u dalšího videa, u další reakce, takže stay tuned, boys, a uvidíme se. Čiii!